V současnosti hrajete v novém českém filmu Andílek na nervy. Prozradíte, o čem film je a jakou roli v něm stvárňujete? Tak o čem je, by se asi nemělo tak úplně prozrazovat, ale v nějaký základní skice. Je to o 14-letý holce, která žije takovej typicky pražský život, úplně jako nejvíc moderní. Její maminka je strašně bohatá, majitelka nějaký módní agentury nebo tak něco, která prostě nějak zemře. A vlastně ta holka je nucená opustit úplně střihem svůj život stávající, v kterém prostě vyrůstala, a musí se svým otcem na venkov, takový jako šílený, úplně typický vesnice, a musí úplně svůj život změnit, samozřejmě nechce, a taky se poznat se svým tátou, s kterým se moc nezná. Takže to prochází jako různýma etapama neporozumění, asi i nenávistí a nějakého vzteku. A nakonec si ten venkov a toho tátu, myslím, docela jako oblíbí. Mám ráda právě ty dálky, ty jako krajiny, které jsou tichý, opuštěný, přirozený, tak jak jsou. To mám ráda na venkově. Pěstujete si tam třeba bylinky, zeleninu a podobně? No jasně. Já pěstuju víc bylinky, David jako můj muž pěstuje víc tu zeleninu. A jakoby není to nějaký úplně jako zemědělství, to je taková věc pro radost. A můžete ještě prozradit, co máte nejradši na období jara? Ty vůně, a to je úplně omamný a takový ten vzduch, co nejde úplně, že je tak jako čirej, že se nemůžete pořádně jako nadechnout, a dělá to takový ty brikule v hlavě. To je prostě jaro, to je úplně nejvíc.